Čau lidi, vítám vás u 5. epizody našeho Let's Play z Minecraftu. Jo, je to tak. A mám takové malé překvapení. A možná pro někoho i zklamání, se na to těšil, nebo to. Mám dobrou a takovou špatnější zprávu. To protože se vyprdneme na branch mining a budeme dělat mob trapku. A víte čo? Víte čo? Víte? Nevíte, že jo? Počkej, tak já vám to tady odkupu. Máme ty jedovatý pavouky, jak jsem říkal, ale dávají mrtě expu a to chci právě. A našel jsem 2 spawnery. Jeden je tady a ještě jeden je, bych vám ho ukázal, ale já si nepamatuju přesně kde. Zkusím jako najít, asi nevím. Jo. Jo, takhle jsem jako nikdy ještě nepodařilo najít 3 spawnery jako blízko sebe. Tyjo, tady je zlato. Wow. Ani jsem tuhle hezky ještě neprozkoumal, protože fakt, tady možná. Ještě hraju na peaceful, protože by se ta mob trapka nedala dělat, kdybych hrál na normálu. A ještě mám překvapení, to, že jsem našel diamanty. Takže si mám na krumpáč a na enchant table. Takže si budeme za chvíli moc enchantovat, protože už mám vlastně i o XP vystaráno. Já fakt nevím, kde to je, no to je jedno. A mi již tak někdy ukážu, ale jsou tady 3 takhle blízko sebe. A ještě jsem našel normální spawner pavouků. Au. Takže máme diamanty, máme na enchant table, a to jsou lagy. Fuj. Takže dobrý zprávy, fakt dobrý. Jsem z toho docela nadšený. Jo, tady je to a tuhle mob trapku já dělám takhle spojenou, že tady budou pistony, tady bude prostě voda, takhle budou padat z tady ty druhý. Bude to spojený tak, že tady bude víc pavoučku. Pavoučku, oh yeah. Musím nabrat vodu. Já nemám druhý kýbl, no tak to jako... Nic, no. Teď jsem to asi rozbil, myslím. Ne, dobrý. Tak. Ještě ne. Jo, dobrý. Takže máme to jakž tak hotový. A teď si ještě musíme zapojit. Já jsem si vzal málo redstone, prdolky. Takže takhle tady budou pistony. Už mám udělaný. Takhle budu to mít podobný jako, hele, já jsem zrovna našel redstone, tak to je super. No, trošku víc redstone. Nevadí. Ještě si musím vyrobit páčku a to jsem zapomněl, jak se dělá. Taky jsem si teďka nakraftil dost dřeva. Nebo dost. Docela, nevím, kolik to je, ale dostatečně mnoho. A tady budou tady jako bude
Jo, tady to ještě musím vymyslet. Kdyby tady byly ty mříže. Jo. Jo, jasně. Počkat, zase podíváme, jak dlouho nahrávám. 5 minut. To je dobrý. Takže tady by byly mříže. A to už by se sem nedostalo, tak to je dobrý. Bo tady ještě, tady může být jenom... No, to je blbost. Prostě tady prostě budou dvoje mříže. Tak, já mám u sebe nějaký ten, tak já si vyrobím toto. Tak. Tohle ale až potom. Teď si musím udělat ten obvod. Myslím, že jsem zapomněl, jak se to... No, takhle. Doufám, že to bude fungovat a ještě jak se vyrábí. Ne. Možná slyšíte trochu mýho psa. No. A to ani... Jo, páčka. Takhle. Nebudu to mít nějak upravený, podle mě to je zbytečný. Jo. Takhle. Teď už můžeme... Teď ho asi slyšíte. To je takový při videích, když točím, jako je to docela štve, že to slyšíte, ale vlastně to moc nevadí. Tak. Teď tady. A už to bude hotový. Tak. Můžeme to spustit. Tak. Doufám, že to půjde i na normální pistony, tyjo. Já totiž nemám symboly. A tady budu zabíjet a potom... Tak asi vyberu XP. Můžeme to asi zkusit, ne? Doufám, že tady na mě nic nevyskočí, tyjo. Se ještě kouknu, oblídnu, jestli to mám všude zadělaný. Byl docela jako fail, kdyby na mě někdy vyskočil tenhle zase na jedovatý pavouk. Zdá se, že ne. To je fajné. Já si myslím, že bychom ten vohňostroj mohli rozjet. Jaký vohňostroj, co zase kecám. Už je pozdě to natáčím, takže jsem takový unavený. Já si to tady zatím dám. Takhle jako provizorní ochranu. Ti ostatní mluvím.
myslím si, že to máme všechno dobře zapojené. Tak, pojďte. A už jedou. Už tranděj, kucí opálení. Barcelona, ne? A je. Nemůžu mě to? Nemůžu, no tak to ještě. Aha. Ono je to nezabíjí, no tak to i nevadí, to potom dodělám. To. Styky pistony, ale. Hlavně, že mě to expí, to je to nejhlavnější. To je super. Já je prostě miluji tady ty. Parchatí. Nemůžete mě kousnout. Já se tady vždycky takhle, nebo vždycky ne, teďka na začátku takový zkoušení, tak se tady vždycky takhle zabarikáduju. Pro bezpečí. Máme 12 minut za sebou, no tak. Myslím si, že bychom to mohli ukončit. A asi druhý part by byl o branch miningu. Takže. Tak no. Takže já si myslím, že bychom to mohli už stopnout. Protože trapku jsme udělali a ještě budu teda dopilovávat. Aby byla. Aby se na ní dalo koukat. No a to je asi tak všechno, opravdu všechno pro tento part a určitě se koukněte na druhý. Já se s vámi loučím a zduš.